Ne, ale vypínám topení. Strašně chlastala. No počkej, ale ty přeci taky strašně chlastáš. No právě, docházely prachy. Pro každou tekyčku koupil jsem rakvičku. Rakvičku, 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 rakvičku se šlehačkou. Krásně ozdobí věnečky žloutový mistrál. Hele, už jde. Nazdar, já jsem váš novej kočí. A rozumíte koním? Proč? Říkali něco? Ty! Nezdá se ti ta slepice nějaká smutná? Neměla bych ji zaříznout? Když si myslíš, že jí to rozesměje? Z pradědečku žádný dnes nepoznal by naši ves. Zemědělci, mladí, staří, společně tu hospodaří. Nikdo se už netrmácí. Stroj udělá těžkou práci. Krávy mají podříně, dobře je jim v kravíně. Zapálím si vonou cigaretku, sloup dýmu vyvinu, a pak jednu nebo druhou tetku k srdci připinu. Kdo je to? Tady smrt. Jdi do prdele. A tak si píšu. Rakovina konečníku. Otevři, mám průjem. Jak já ti závidím. Berou? No.
kusů. Ale beru ledviny jak svíňa. Dáš? No. Drahá Marie, když nám vyhořel dům, byla jsi u mě. Když nás vykradli, byla jsi u mě. A teď, když umírám, sedíš vedle mě. Tak si říkám, jestli mi ty potvoro jedna nepřinášíš smůlu. Hej, kámo, jsi volnej? Jo. A vejde se ti tam ještě basa, piva, jedno kuře? Jo. Dala si kravám? Ne, Karlovi. Machovole, starosta. Okamžitě zastrčit a přestat. Co je, vole? Já se ho dostal. Já ho zastrčil, ale nepřestal. Tak co? Bude ještě něco? Nasrat! Ne, já to točit nebudu. Jak je ten film blbej, tak je drahej! Na!